Dobrý den, přátelé, vítám vás u pořadu Tři mačety. Tentokrát máme tady hosta, o kterém jsem v našem úterním pořadu Keci a politika říkal, že patří mezi tři největší influencery v České republice. Nazvalo by ho taky investiční Janámo Komenský, protože se o něm říká, že naučil Čechy konečně znát, dejme tomu Čechy ze středních vrstev, co jsou to cené papíry a finanční rozvaha. Bývalý ředitel Komerční banky Radovan Vávra, dobrý den. Dobrý den moc děkuji za pozvání. Dobrý den. Posloucháte speciální díl podcastu Keci a politika s názvem Tři mačety, ve kterém Bohumil Pečinka a Petros Michopulos diskutují se svými hosty. Děkuji za pozvání, já to své téma vidím vlastně jako odkaz na ten váš, na vaši konzervu, na ten díl, 90 Na ten díl který, jste, který jste vysílali nedávno. A mě samozřejmě to inspirovalo k tomu dnešnímu tématu. A to moje téma je, pojďme to dodělat. Pojďme společně, 90. -ky. Pojďme společně dodělat to, co jsme v uspokojení, v ztrátě fokusu, v politických šarvátkách a možná i v generační obměně prostě už nestihli. To znamená, moje teze je, že tahle republika jede na půl plynu, ale nejde na půl plynu, protože máme málo peněz, máme moře peněz. Ale jdeme na půl plynu, protože jsme se uregulovali k smrti. Každý, kdo jste něco stavěli, tak to nemusíme popisovat. Ale ono ani nemusíte něco stavět. Prostě stačí, když postátu státu cokoliv chcete, tak ten paradox toho, že dvě paní sedějí vedle sebe u stolu a jedna vám vydá papír, vy si ho a dáte ho tý druhý, tak je protkaný čímkoliv, to není jenom stavebnictví. Takže myslím, že se musíme podívat na, jak sami sebe regulujeme, jaký podíl na tom má protikorupční tažení, který sem v do toho už zregulovaného prostředí vneslo myšlenku, že nejlepší ochrana proti všemu jsou nové zákony, tak tím jsme na sebe ušili další byč a k téhle věci se váže druhé moje téma, čili k té přeregulovanosti. Se váže moje druhé téma a tím je náš systém sociálních služeb bez zpětné vazby. Nemyslím tím nutně finanční spoluúčast, i když ta finanční spoluúčast se k tomu využívá nejjednodušeji a nejčastěji. Prostě, když mám zaplatit 30 korunu doktora, tak je to nějaká zpětná vazba, abych tomu doktorovi fakt šel, když mi něco jako je, nebo si třeba ty dvě vyšetření nasčítal na jedno a tak dále. Ale to není jenom u lékařské péče, to je u vysokoškolského vzdělání. My máme neomezenou nabídku vysokoškolského vzdělání, protože je za cenu nula. A za cenu nula je poptávka nekonečná. A o pražských vysokých školách se nikoli v neprávem říká, že to vychodí každý, kdo má čas. A to možná je dobře, možná takovou společnost chceme, anebo takovou společnost nechceme. Možná chceme společnost, která se k těmhle těm strašně ceným veřejným statkům, jako je vzdělání, zdravotnictví a řada dalších, nechová s takovou rozhazovačností. Takže když říkám, pojďte to dodělat, tak říkám, pojďte se podívat na to, jestli všechny ty regulace, které máme, fakt potřebujeme a jestli slouží vůbec něčemu. Jasně. A v té sféře těch veřejných statků pojďme se zamyslet, jestli to, že je všechno zadarmo a garantované, je vlastně dobře. Kde myslíte, že ta deregulace by mohla začít? My jsme tady mluvili o tom, když začala válka na Ukrajině a když začaly ty tisíce uprchlíků, že by to klidně mohlo a že by nejlogičtější bylo, aby to začalo ve stavebnictví. Protože tady zůstane 150, 200 tisíc, nevíme, Uh, uh, ukrajinců, Kteří se velmi dobře budou integrovat do téhleté země, budou pro ní přínosem. A jestliže už před válkou na Ukrajině chyběly byty, hmm. tak teď budou chybět o to víc. A jestli by takováhle krizová situace, jaká nastala, neměla být pro vládu podnětem k té regulaci. Jo? Tady se vymýšlí. Uh, Nesmyslí, jako že volné byty by mohli ti majitele dát k dispozici obcím a ty by je pak pronajímali, ale to je pořád hra v tom jednom prostě kruhu, prostě trošku se rozkročit. Jako. Takže za mě já to vidím ve stavebnici, že by to bylo aktuální. Navíc máme nouzový stav, navíc, který se bude prodlužovat a tak dále, a tak dále. A myslím, že ti politici na tohle to nemyslí. Já ještě teda k tomu. Uh... Dodělat znamená, že máš pocit, že ta transformace nebyla dokončená. Hmm, hmm, dodělat a, a, a odstraněvat regulace jsou dvě podle hmm. mě odlišné hmm. věci. Tak kde si myslíš, že to nebylo dodělané hmm. a kde, kde začaly vznikat ty regulace, které třeba odstranit, to si asi nepozdělá. Co teda nebylo dodělané v transformaci? Nebyla dodělaná privatizace. Tak vy jste oba dva pamětníci privatizace bankovního sektoru a víte, že to byla vynucená privatizace. Prostě ty banky... Bankrotem v podstatě. By bankrotem. Jo. Do jedné banky vtrhli kukláči a u těch ostatních. Tak teda to teda nejimný, ta, která to třeba nejméně, ale tam vtrhli kukláči a ty ostatní to byla jenom otázka času, jo, protože ty banky v tu dobu vlastně měly záporný kapitál, všechny české velké banky, efektivně. Jo. A nebej toho, tak to do dneška funguje. Hně. A my máme bohužel, Některý významný státní aktiva, který nehněl, kterým se daří dobře a my jsme si tak jako navykli, že jsou státní. Že stát vaří pivo. Že stát vaří pivo jestli... považuji za naprostou perverznost. Úplnou. A zrovna tak si myslím, že chápu, že geografové rozlišují pět povodí na území České republiky, ale proč máme pět podniků povodí pro Krista? Pět, pět No jasně, a to je blbou, ne? <laughs> jasně. Takže uh, za prvý privatizace, tam si myslím, že musíme, musíme uh, opravdu dodělat naprostý kraviny typu budvar, to je, mně přijde úplně jako bez debat. A ta privatizace by nás zatáhla do té deregulace, protože nejlíp se reguluje co? Nejlíp se reguluje státního. Co to stavebnictví? No mně vý... přišlo jako skvělý nápad, ale Petros to odvedl. Uh, já si myslím, že se musí začít nějakým nějakou doménou, která je exaktní. Jo, prostě chtít odregulovávat důchody je těžký, protože se tam nikdo nikdy neschodne, co je správně. A u stavebnictví se shodneme, co je správně. Jo, tam jsme schopni nechat ty lidi z těch realitek a od těch developerů a z těch stavebních firm říct, no, ale... Ono se to nevždycky týká jenom toho samotného stavebního, toho stavebního úřadu, protože největší, největší překážky nejsou u té paní nebo pána, který dává razitko na to stavební povolení, protože ten je až poslední. Ale hmm. nejhorší jsou ty předchozí regulace úplně nejhorší jsou hasiči. Jasný. To je naprostá katastrofa. Hygieny a tyhle věci kolem toho, to znamená papíry, které potřebuješ předtím, nebo povol, vlastně mezitímní povolení, které potřebuješ předtím, než požádáš o to hlavní povolení, tak ty jsou jako podle mě uregulovaný do naprosto šílených jako rozměrů. Většina těch regulací jsou naše hmm. národní regulace hmm. a většina těch regulací, které se Čechům nelíbí, Nejsou regulace Evropské unie. Jako to je velký omyl. To je jedna věc. A k těm bytům, uh, já si nemyslím, jako, že to je nějak jako, rychle že Nevím, co si Radek myslí. Nic, není. To jako není tak jednoduchý A uh, vidíme to. Poslední dvě vlády s tím neudělali vlastně nic. Hele, já mám hroznou zprávu pro diváky. Jo? Teď se bavíme o bytech za rokem 2030. No jasně. O bytech do roku 2030 už je rozhodnuto a nebudou. Nebo a budou, bude, hrozně drahý. budou hrozně drahy. Budou hrozně drahy, bude jich hrozně málo. Hmm, jo? Hmm. Ten trh se úplně roztrh. Můžete si na čela dní, proti který nic nemám, je to hezká výzka, poměrně daleko od Prahy, tam hezký golf, <laughs> tak tam můžete koupit investiční byt, ale nemyslím penthouse, 300 metrové, investiční byt za 12 milionů. A vedle v katastru těch ostatních obcí, když někdo kupuje rodinný dům za pět, tak je to už totální stréč a už, je, už, jako se na to skládá už celá trahý, rodina. Už ale žijou vedle sebe. No. Jo? A takhle my jsme tu společnost rozervali. My jsme dovolili to, aby tady vznikla obrovská masivní, to není pár oligarchů, to je masivní, strašně silná, vyšší střední třída, to řádově 30 tisíc rodin, který nemají vůbec žádný problém. Vůbec. A jestli si koupí byt na Malorce, nebo v Praze, nebo druhé na Maroce, třetí Praze, jim úplně jedno. A s těma lidma soutěžejí ty chudáci, kterých je plný váš open space, který jsou sice nadstandardně placený, ale vůbec se nedostanou na dostřel. A to vůbec nemluvím o tom, když ty úroky budou sedm nebo osm. No že? to je konec. To je úplně vymalováno. Jo? takže ta nejstrašnější zpráva je, že my se nebavíme o bytech v roce 23, 24, 25. To je over. To jenom ty lidi musí nějak přežít. Ale pokud se podaří vládě a všem ostatním opravdu se do tohohle zakousnout, tak můžeme slíbit, že se ta situace zlepší po roce 30. Ještě bych se ještě vrátil k tomu dotahování, nebo dotáhneme to. Tohle si myslím, že bohuž, jestli se bohužel ptá na to, jak to krátkodobě vyřešit ty byty, tak já tam teda jako moc, moc jako možnosti, teda minimálně jako v těch velkých městech jako nevidím. A pro, proč to teda po té druhé světové válce šlo? Já si myslím, že jediná... Proč to šlo před první světovou válkou, Ježíš Maria? Během pěti, šesti let vzniklo celý, celý Vinohrady vznikly. Já, já, Mezi lety já 19, a ty 10, stavili až. soukromí developeři na základě toho, že jim to ten, že jim to ten stát prostě uvolnil, že Hle, za hradbama. Tak. A proč to nemůže zopakovat? A proč, to proč nemůže? Proč to, no, no, proto, no protože není ten stát žádný. Kdo to udělá? Pojďme na dálnice. Jo. Te, ne, ne, kdo to te, udělá? Já se k tomu vrátím. Chybí nám spojení s rakouskem dálnicím. Je to mimořádná. Tuda, jo? A já říkám, pojďme přijmout lex dálnice. Pojďme vysoutěžit tři firmy, které to můžou stavět. Pojďme nesoutěžit každý tři kilometry jinou firmou, protože něco. A pojďme jim dát prostě, že to do pěti let bude stát. To je model Polsko. No? Model Polsko. Tak, ty, to je jedna věc. Pojďme počkej, byty ten, v Praze Ale ten, ale ten lex, dálnice, lex dálnice musíš přijmout v parlamentu. Jasně. Když přijdeš z lex dálnice takhle centralizovaným rozhodnutím, kde, kde vezmeš velké úseky na jednu firmu, tak co udělá jako Tomi Okamura, který chce svůj bakšiš jako za to, že to, pro, že to nechá projít, co udělá Andrej Babiš, co budou tady řvát o tom, že to je všechno korupce, prostě blablabla, zablokují sněmovnu, jenom proto, že Tomi Okamura nemá služební BMW, jako a zablokují ten, ten, parlament na dalšího půl roku. Že? Tak ať mu ho dají, ale prostě Já hradejme, mu nechci dát důvody, proč, proč, něco jde. Jo, jasně, to dá. Ano, tohle je samozřejmě řešení. Ty že? Ty se nebejvali, vy jste jsme měli tak, to to jsme, já, já to jsme měli tak dobrý oběd. Jo, já ne, já ne, a, a já ne, Petro ale já prostě, prostě. v těchto věcech už fakt jako nejsem optimistický. A proto se... No tak bude generační spoura nějaká. Pro, pro, no, přesně proto, a přesně proto se neupínám na nějaký ani krátkodobý, ani střednědobý řešení, protože už jim a spolehám na dlouhodobé řešení, které už se mě teda nebude týkat. Hmm. A to je jako tlačit na plný plyn do toho vzdělání, protože to těm opozičním stranám je úplně ukradené. To je pravda. Jako když budeš prozazovat kvalitní vzdělání, budeš prachy do školství, tak to je Okamura, který je fakticky analfabet a řídí faktické analfabety ve svém klubu, Andrej Babiš, který tam má jenom zaměstnance prostě na úrovni jako skladníku, tak těm je to úplně jedno, vůbec tomu nerozumějí a hlavně tam nevidějí žádný prachy, které by mohly ukrást, jako. Fajn vždycky nějaké nějaké. Nechají, nechají to prátko jako. středně dlouhodobě Radim Fiala ale, ale... má tři soukromí střední školy, ten to chápe dobře ale a ještě jedny noviny vlivní. Jo? Takže, ale vy jste chtěl říct ještě něco o tom. O ne, já servici. jsem chtěl potvrdit tohle, Já jsem to dokonce spočítal, a jak jsem takový psavej, tak jsem o tom podle mě napsal článek a kuriozní, že ono by to nestálo moc peněz. Jasně, jo, že jo. Protože ne? jenom, jenom z... já jsem psal o tom, že na všech českých veřejných univerzitách musí plat zaměstnance začínat jedničkou a mít hodně nul zatím. Když dáme 100 000 měsíčně každému učit člověku, co vyučuje na té škole, tak co se stane, tak to najednou začne být sexy pro zahraniční, hostující kantory. A najednou to mrtvé dřevo, který ovládá ty české veřejně vysoké školy, tak vytlačí tahle ta konkurence. Pojďme bytům ještě změnit jako systém titulů, které si tady udržují akademici, Jasně. ty české tituly, aby, Jasně. Tam, aby sem ti cizinci nemohli tak. chodit, protože tak. nemůžou mít české tituly. Že jo? Tak to je Ale to je, je relativně snadné jo? opatření. Jo. A během deseti let se ta atmosféra na těch veřejných školách prostě úplně promění. Fajn, ty byty. Mluvil jste teda o dálnicích, lex dálnice. Co lex byty, nic jiného s tím nepomůže. Prostě tady uh, sou, stavěl by někdo z vás Svůj rodinný dům nebo byt při použití zákona o zadávání veřejných no, zakázek. Kdybyste to udělali? To je a teď přece ten zákon má být ta nejlepší praxe. No, Pře není. Přece je nejhorší. Jasně. A všichni to víme a děláme, že to tak hold je. Ne, to nemůže kurva být. Prostě přece nemůžeme, jako kdyby ten zákon byl k něčemu, tak když si děláš svoji fotovoltaiku, tak ho asi částečně ten princip použiješ. Tak v anglosaském světě je ten princip přece, že stát se musí chovat tak, jak by se chovala ano. fyzická osoba, že jo. Rozumná. Pře rozumná, to se tady neděje, že. No jasně že ne, tady potřebuješ papír a nejnižší cenu. No. no jasně, a všude za rohem číhá prostě Lenka Bradáčová, tak, a Robert Chlachta, aby tak, tě tak, zavřeli, že. Tak. To je opravdu ví Že si koupil o 5 korun dražší toaletní papír. A oni tě pak třeba nezavřou, a se na tu Parkanovu 10 let. Stále. No jasně, no. Ale tak prostě takhle jsme to udělali, tak budeme k, bohuž... Téma... <laughs> k mýmu tématu. Budeme k bohoušovému tématu. Začnu vlastně taky těma devadesátkama, kde Jste se říkala velice, velice správná teze, že firmy, podniky, cokoliv, mají být dvojí vlastnictví. Buď to státní, toho co nejméně, nebo soukromé. Nic mezi tím. A je tady jedna velká, vlivná, možná nejvlivnější firma, jejíž součástí možná budete vy taky, jmenuje se ČES. A o té bych chtěl vlastně mluvit v této mé části. Takže ta otázka je, jestli ten hybridní model něco mezi, mezi státem a něco mezi soukromým, kdy v době, kdy nejvíc vlastně čas potřebujeme, v době krize energetické, co je dnes, tak on nám není schopen, jako státu poskytnout nadstandardní služby jako kdyby byl státní, tak jestli má smysl mít vlastně tam ten 70% podíl, jestli to vlastně není tak, že samozřejmě ta, ten stát dostává od toho dividendy od té firmy, to je jasný, ale jestli ta firma neslouží trošku těm svým manažerům, kteří se dnes koupou v penězích, protože cena silové energie o 85% je vyšší, a když chce po nich něco stát, tak i toho státního obchodníka s elektřinou si bude muset nově vytvořit mimo Česu. Jestli to má celý smysl, jestli by se nemělo i teda jak se říkalo v těch 90. letech, cestou buď to, že se to prostě zprivatizuje, nebo, a to pravděpodobněji, že se to ze státní nějak. No, ale to jste mi ukradl téma, to je dodělejme to. Pojďte to dodělat, tu privatizaci. No, takže jak dodělat čas? Takže no, jsou dvě cesty. Uh, já z radka vávru bych to úplně v klidu prodal strategickému investorovi, takže pravděpodobně díky tomuhle do té dozorčí rady asi jsem si to teď právě zkomplikoval. Ale... To, vidět, třeba, třeba vláda <třeba vláda ne, to třeba, ne, ne, myslím, ne, myslím, že to vláda nechce udělat. Ale co bych udělal v této konkrétní situaci, je, že bych určitě čes rozdělil na státní a soukromou část. To mně přijde jako úplně no-brainer. Protože vy jste dobře popsal tu dichotomii zájmů. A to není teďka. Teď je akorát víc vidět, protože ty lidi víc řvou, že nemají na ty Moji účtenky, čísla na ale já si tuhle to řvání pamatuju 2829, to bylo úplně stejná situace. Taky jsem Česu říkal, říkám pro Boha, tak těm lidem dejte splatnosti k těm věcem, ne, to bude dobrý. Jako jo. Prostě, takže oni se nemůžou chovat jinak, počkej, počkej. představenstvo a dozorčí rada se nemůžou chovat jinak, než maximalizovat zisk pro akcionáře. Jsou na I burze, i kdyby tam měl stát jednu akci, tak je to úplně jedno. Jo? Takže prostě oni nemají vůbec Možnost volby. Takže je to korporace s účelem vytvářet zisk. Period. To je v pořádku. Což je v, pořádku. Což je v pořádku. Jestli stát svůj 70 nebo 66 nebo kolika procentní stake považuje za strategické aktivum, no tak ať si ho nechá. A jestli ho nepovažuje, tak ať ho prodá a postaví za to byty v Praze, za těch 200 miliard nebo 300 miliard. To já nevím, jo. Ale je evidentní, že zejména u jádra. Se posledních deset let ukazuje, že ta struktura sem soukromý a sem státní znemožňuje vůbec ten projekt. Jasně, jasně. Čili, čili prostě uh, historicky Čes předložil za posledních pět let několik plánů vládě, různých restrukturalizací s různými cíly, ale ta, ta jednotící linka je tam vždycky ta, Pojďme využít toho, že jsou investoři, kteří nechtějí jádro, ale protože chtějí zbytek čezu, tak kupují tyhle akcie a ta cena je nízká. Když to jádro odřízneme, tak je tady uplift v ceně třeba 30, 40, 50 miliard, jenom tím, že to rozdělíme. Jenom bych měl vysvětlit, proč je tam komplikace toho jádra. Hmm. Komplikace já, Jádro způsobuje komplikaci proto, <coughs> protože stát chce, si myslí, že prostřednictvím jádra, vytvoří strategickou energetickou bezpečnost pro ten stát, což ale soukromého investora nezajímá. To je věci státu. Je to přímo proti jeho zájmu, ne, že nezajímá. To, znamená to jak, já když budu akcionář čezu, jakože nejsem, tak si budu říkat, a proč já mám jako řešit problémy státu. Šnobr si to správně říká. Přesně, proč já mám řešit problémy státu a jít do zjevně biznisově nevýhodného obchodu, a tím pádem svoje peníze já budu dávat státu? Proč to nechci, že jo? To je ta otázka, ta hybridní vlastnická struktura. Že to že to vlastně není ani státní, ani soukromé. Ne, je to soukromé. Ta struktura není hybridní, to se my tak k tomu Soukromé. zdejska státu, co z toho stát má, když má 70 má těch dividend a neplní to nějaký. Jeho požadavky na energetickou bezpečnost. Ježíš Maria. Energetická bezpečnost. Tak co, z, z, ale zákon tak co vytvořit, ale počkej, vytvořit ale... vedle něco jiného. Zákon, zákon o obchodních korporacích ale jo, to je vůbec, vůbec nepracuje s termínem energetická bezpečnost. No. Toho vůbec nezajímá. Zákon o obchodních korporacích řeší korporace, které vznikají jenom za účelem vytváření zisku. Stát by měl dobře něco garantovat těm svým občanům. Tak jako ať si tu firmu vytvoří. Určitou bezpečnost, jo. Ať si vytvoří vlastní firmu energetickou bezpečnost. A nebo ať vykoupí ten čes? a udělá z něho státní podnik. Já jsem to tady nevrhl. Na to nemá peníze, si... ale. Uh, musíme má. ten čest trochu... Stát má nekonečně Jasně, peníze. Jasně, ale nechce se mu je dávat. Ale tak. Um, Musíme ten ČES trochu nařezat a říct si, co tam je to strategické a co není. Jo, Tak třeba ČES Esko je perspektivní firma, která montuje fotovoltaiky, která přijde k této budově, projektuje, řekne, my tady převezmeme energetický management, tak to jako zcela evidentně není žádná strategická firma, má jít okamžitě na burzu. Vůbec nechápu, proč by tohle mělo být státní. Pak je tady nějaký prodej ty elektrické energie, to jsou ty páni v těch call centrech, ty účtárny, -t -t -o, na tom není nic strategického okamžitě ven na burzu. Pak je tady nějaká. Uh, nebo, někomu. Dist, nebo někomu. Pak je tady nějaká distribuce a tam už bych se trochu já za sebe drbal na hlavě, protože díky tomu, jak máme tu soustavu pořád centralizovanou, tak uh, tyhle ty chudáci na konci té distribuční sítě jsou zajatci té distribuční soustavy. Takže říct celý ne, to. Ne, hodí... ne, aby vysvětlit, ty, ty si ten kabel prostě sám nepřivedeš do baráku ani tak, do vesnice. Tak. A tím jo. je to prostě jako kvazimonopol, že jo? Čili no, je to, přirozený monopol. je to to, co lidi za mě docela správně kritizují při privatizaci vodárenství, že prostě ta trubka na tu pitnou vodu a na ty jedna. odpady je tam jenom jedna, tak jaká privatizace? Tak ta distribuční... To se nemělo. To ne nemělo a tak zase by nebyla fotbalová Plzeň. Musíš se na to dívat Spousta, jiných věcí. Spousta jiných věcí by nebyla. Jo, tak, triskáče, triskáče a tak dále. Zámky, zámky ve, Francii. ve Francii. ano, ano. A, takže, takže, ta distribuční síť už je za mě strategický aktivum. Takže ta by, ta by, za mě patřila do té nově vytvořené státní části. Protože je přirozený monopol. Tak. Pak tady máš výrobu v klasických elektrárnách, uhelkách, na tom nic zase strategického není. Ať si to koupí tykáč, ať si to koupí křeťa, nebo ať si to nechá, kdo chce, to je úplně jedno. Nebo, my, s, my, si nebo my, si to koupíme, my čtyři. Jako. No ale pak je to jádro. A to evidentně strategický je, protože tam nevstupuješ do obchodního vztahu s tím dodavatelem paliva. To je secakra strategický vztah. A teď to vidíš na těch dodávkách z Ruska, ne Ruska, pro ty existující zdroje. A teďka, když si k tomu připra, při, při, představím výstavbu toho nového zdroje, tak to je jako vysoce politická otázka. Takže já jenom to takhle segmentu pro to, aby posluchačům bylo jasné, že se nebavíme o celém čezu, ale bavíme se určitě o distribuci přenosu, o tom jsme nemluvili ještě, a výrobě z jádra. A tyhle ty věci abych vytvořil do 100% státem vlastnění firmy, podřídil bych jí prostě opravdu tvrdým, tvrdým pravidlům, tak, jak je zvykem, prostě zase v těch západních dobře fungujících zemích, a zbytek bych prodal. A takhle to jde rozdělit. Ne? Jasně, všechno jde rozdělit. Valná hromada, co měl? Oceníš? Jasný. Jasně. Mě by zajímalo, co si Radovan Vávra myslí uh, o inflaci, kterou prožíváme hmm. a která nás čeká asi v následujících pár hmm. letech kdo ji způsobil a z jaké části. A, a co by proto, aby jsme se té inflace zbavili, nebo aspoň, aby byla jako nižší nebo, nebo stravitelnější, měli dělat jako aktéři té, té politi, toho politického světa. To znamená, do toho počítám jak vládu, tak do toho počítám Českou národní hmm. banku, protože zatím... Uh, Jedni jsou v panice, že ta inflace je velká, druzí strašej, že ta inflace bude ještě větší. Do toho odbory tlačí prostě na mzdy. A ambasáda Ruské federace na hradě, tam jmenuje Michla, a Bůh ví koho ještě, směje se pod fousy a čeká na to, až to té vládě zlomí vás, jestli to zlomí. Martin Edley teda tlačil dlouhýho, jo, když už jsme u té ambasády. To říkají je říkaj někteří lidi. Ne, to tak a, bylo. A to je jedno. Možná jo, možná ne. A, a někteří zase chtějí pracovat, čo nebo tak, tak tlačili tla, Michla, jasný, jasný, jako jasný, jasný. tak to je prostě jako, prostě každé tam máme Michla, který hm, nejsem si úplně jistý, nechci z, jako se bavit o jeho odborných jako znalost, schopnostech, spíš mi přijde, že na to, po jak rozbouřeném moři jedeme, tak mi nepřijde úplně nejlepší nápad tam jako poslat Jacka Sparrowa. Jako čekal bych tam jako někoho, jako kdo bude mít jako čistou uniformu a jako zlaté výložky a nepojede to poprvé. Jako co, teda, co, teda udělají, co teda udělají drobní středatelé, mm -hmm. nebo co by měli dělat? Jak to bude hýbat s inflací uh, po té, co třeba banka zastaví růst, ale, ale, nebo půjde dolů se sazbama? A kdo za to teda všechno může? Hle, napřed bychom měli možná lidi trošičku uklidnit. Bohumil to tady správně vždycky vystih v té první hádce, kdy jsme říkali, mu, že za to. Se nehádáme. Ne, tak v té první části, že jsme říkali, něco se stalo a vy jste řekl, a vítězové jsou tihle. Jasne. Jo, a to bylo hrozně fajn. A tady je to stejný. Tady se tady jede taková mantra, všichni jsme postiženi. Ne, to je naprostá krapina. Ne, dlužníci vyhráli. Ne, no, dlužníci, ale i majitelé korunových aktiv. No. Jo, čili, čili začněme u těch středatelů. Být středatelem je smrtící mise posledních 20 let v celém rozvinutém světě. A kdo je pořád ještě středatel, tak je blázen a patří mu to. Neumím to říct jinak. Je to prostě tak. A nosit peníze do špárkasy na vkladní knížku bylo za 20 let. Je to špatný projekt a bude to už jenom špatný projekt. Ale tak ten to konzervativní setrvační myšlení v těch Čechách takový a nedá se to udělat rychle. Ta změna. Já se snažím. Ty se snažíš, Já se snažím, ale že je to inteligentně to dělá a není to takový vybláznit za každou cenu utratit peníze. Jo, ale, ale ty to děláš správně pro lidi 30 minus. Hmm. Lidi 30 plus budou konzervativně až do své smrti. Už se to nikdy nezmění. A já jim neumím pomoct a schudnou. A schudnou o ten rozdíl, co je nominální sazba inflace a nominální sazba jejich úložky. Tak to si umí spočítat pětiletý dítě, když jim to nevadilo doteď. Protože, 13%. protože takhle chudli 20 let, tak nevím, proč by jim to teď mělo začít vadit. Fakticky to těm lidem nevadí je jako v běžné populaci od mýho věku 60 plus je strašně málo lidí, kteří vědí kolik procent na tom termíniáku mají. Je strašně málo lidí, kteří to řeší, moje babička moc milá žena, má tam někde 2 miliony, prostě v komerčce za nevím, 2% a je úplně happy a vůbec by nevěděla, co tady pindáme, protože 2 miliony pro ně Pojďme k tomu pozitivně přistoupit, takže co, co, co ne. Petru se vás ptal na nějakou otázku? Já, já, já od ní neutíkám, já, chci říct, já chci říct, že spořit peníze v bance je 20 let špatně a bude to špatně už navždy a pro ty lidi nemáme řešení, protože to řešení nemá. Čiže neumí žít na dluh. To je druhá věc. Pak je tady obrovská sorta majitelů nemovitostí nebo jiných aktiv, obrazů nevím čeho, zbírek, stroj, různé, zbírek prostě. který jsou denominovaný v koruně a jdou strašně nahoru, takže my vlastně tím doháníme tu Evropu, protože ten kurz byť po Michlovi o chvilku oslabil, tak, tak zdaleka ne v té proporci, co odpovídá ty inflaci. Takže prosím vás, vy všichni, co máte prostě chaty v Orlických horách, tak se vám akorát blížej ceně chat prostě kolem nich chovat. tak proč byste kvůli tomu pro Boabrét když to není, není nic špatného, Ale je tady spousta lidí, kteří tohle nemají. A mají 200 tisíc jako na, na terminovaném vkladě. Pak, pak jsou tady důchodci, který dostanou valorizaci podle inflace ze zákona. Takže těm se taky prděje. Jo. Takže to, to, co tady zbejvám v těch nůžkách, je to, co bohužel od 70. let globalizovaný kapitalismus drtí všude po světě, a je to střední třída. A střední třída má jedinou možnost, a vůbec to nesouvisí s současnou situací, střední třída má jedinou možnost vybudovat si takový kapitál, aby z té středotřídní pasti utekla nahoru. Ale ono se v rozvinutém světě děje bohužel přesně to opačné. Přesně tak. Že ta střední třída tohle nezná, protože umí dobře operovat nebo umí dobře soudit u soudu, ale nechápe, k čemu jsou peníze. A není tady na to infrastruktura kvalitní. Není na to kvalitní infrastruktura. Když, přij, když ty lidi mi každý den má na Instači 10 vzkazů, kdy ty lidi říkají, pane Vávra, já jsem byl proto SP500 v komerci a oni řekli, že to nemají a že mají něco podobného, má to poplatky 3,5%, mám si to koupit? No to asi ne. Že? Ne, já už jsem v té komerci byl. Já jsem, já jsem byl za generálem, říkal jsem: Pojď, prosím tě, pojď se domluvit, že pro ty lidi uděláte něco, co nemá poplatky 3,5 Takže jediný, co můžou ty lidi investovat. Já vím, že když jdou burzy takhle, takže si řeknou: ten je úplný psycho, no, teď, to, teď. to radši. To no dobře, ale dneska na tom Twitteru psal jeden člověk úplně fantastickou větu, a jsem hrozně rád že, ne, rád, že nenapadla mě. On říkal: Poslední dekáda byla dekáda zaslíbená investování, si řekneme v roce 30. A takhle to je. No jasně. Prostě jediný, co se na těch burzách děje, je discount. Jsou dny Marian, tam probíhají prostě obrovský dny Marian. A jestli byla Tesla skvělá za 12, no tak za 800 je úplně skvělá prostě. Takže vy, co jste konzervativní, vy, pro který je klid mysli důležitější než nominální zhodnocení vašeho kapitálu, nebo z jakýkoliv třeba z rodinného důvodu. Znám manželství, že se prostě na tom nedohodnou. A ten manžel by do toho šel a manželka se s ním kvůli tomu tak se kvůli tomu nerozvedou. Jo? Takže prostě pro vás máme blbou zprávu. Kupní síla vašich úspor bude klesat, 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 jako klesá posledních 20 let. K čemu to povede? K tlaku na mzdy. Hele, je... No nutně to povede tlaku na mzdy, protože když se ti znehodnocují úspory, ty to vidíš. Že za stejný prachy koupíš jako horší auto, tak protože jsi specialista, třeba, třeba doktor, že jo, tak neumíš ty peníze vydělat nějakým jiným způsobem, takže jediný způsob, nebo manažer někde, tak jediný způsob, jak ty dorovnáš tu pozici v té střední třídě, bude tlak na mzdy, že jo. Hele, ty jsi to řekl o tom sám. Kdy Češi naposledy demonstrovali za mzdy? 2010-2011? Je to strašná doba, jo. My jsme taková hrozně zvláštní ekonomika, že nechci říct, že bychom měli všichni paralelní příjmy. To nemáme, ten doktor je nemá, jo. No jasně, že ne. Ale, no, tak, trošku Ale... asi trošku, jo. <laughs> <Jasně>. <laughs> tak, tak napitevně paní nemá. Ta, ta paní doktorka napitevně nemá paralelní příjmy. Ale. Uh... Zažili jsme to dobře, je to asi dva roky nebo rok, kdy vyšla ta studie o těch třídách, o tom Česku, jak je jo, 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 těch pěch. Tam to bylo strašně hezky popsané. Prostě tady vlastně ta společnost je roztržená na dvě úplný lůzři, kterým prostě fakt není pomoci, který mají 8 exekucí a jediný, co jim pomůže, je státní odlužení a potom převed, 10 převedení vlastně. do systému. Já já jsem teda příznivcem. Já taky. Já to, a zase je to blbých 500 miliard. Za 500 miliard si můžeš koupit to, že už tady SPD a komunisti nikdy nebudou v parlamentu. A my to neuděláme. Já tomu nerozumím. Jo? Ale je tady nějaká část, který se fakt daří blbě, který bychom měli korumpovat penězma. Je to jako affirmative action v Americe. Je to úplně stejná věc. Buď chceš, aby tě přepadávali černoši v parku, anebo jim dáš prachy, aby se ožrali. A jako nic mezi tím prostě není. Sorry, mi to líto. Jo? Ale pak celá ta společnost nemá jenom finanční kapitál, má ten sociální. Všichni jezdíte na venkov, víte, jak tam ty lidi žijou. Oni jako nevyměňují peníze za peníze. Jo, tam prostě prostě ten život je tam jiný a není se tam, jako nedaří se jen tam blbě. To je jako prostě, já nejezdím po celé republice, nebyl jsem někde, kde se tvrdí, že v těch sudetech je to blbý, ale já když přijedu do jižních Čech, tak já, já tam žádný chudáky neviděl a já přijedu do Vajdenu a tam sedí žebrák na dece s vlčákem a žebrá a přijedu do Českých Budějovic nebo do tábora. Já jsem v táboře za 60 let svého života jsem v táboře neviděl žebráka, ale ve Vajdenu, jo, v Regensburgu, jo, tam mi to vysvětlit. Chudý Bavorsko. Bavorsko. Vraťme se k té Petrosové otázce. No, kdo a způsobil inflaci, Infla, jasný. Kdo způsobil inflaci, jaký, jaký jsou tam proporce hele, mezi tou přivezenou a současnou? To je, a... to je jenom, to, je, to je tam jenom tahala za ty hmm. páky, Ta tam vždycky někde našla chuděra 20 miliard. Tak to, zkaz, od, od Divákům řeči, jo, ale ně Hele, ty efekty, ty, efekty vidíš oba dva. Ve Spojených státech ty peníze z helikoptéry rozházely mladým japíkům, se seděli u počítačů a vyboostovali akcie GameStop. Stopu. V České republice tahle kultura není, takže je rozdali lidem a lidi, protože bylo zavřeno, tak si nemohli kolizace. nic koupit. Takže... A nevyprodukovali žádný HDP. To je úplně jedno, protože prostě ten, ten vztah ta, ta rovnice to ty monetární teorie je peněžní oběh, pardon, peněžní zásoba krát rychlost oběhu, to je kolikrát, to dělali rychlejší. pamatuješ si na to? Čili peněžní zásoba krát rychlost oběhu rovná se výkon ekonomiky krát inflace. Takže to, tohle je úplně jako jasný. To je nebyl žádný pětiletý nebyl, dítě. Žádný nebyl žádný oběh, takže to, že dneska máme nominálně strašně vysokou inflaci je proto, že tu minulou jsme blbě měřili. My tu minulou máme uměle nízkou, protože kdyby si mohl... Dneska jsem byl na obědě s jednou strašně bohatou paní v Kogu a za dvě polívky, dva saláty, dvě skleničky vína jsem platil 2000 korun. Dnesky to je 100 euro skoro. A ona se z toho vyvrátila. To je jedna z nejbohatších ženských, co znám. Ne, že bychom na to neměli, ale. Řekal... Nemáš tam nastavený ty čísla, že? Já, v vám, hlavy, já jako to je jako... ale, ale jenom chci říct. Protože kdyby za ten samý oběd v Německu zaplatila 100 euro, tak to nepřekvapí. Ale jo, nepřekvapí. Jo, ale počkej, víš, co chci říct? Že Elbos. ten oběd stojí 100 euro proto, že loni nemohl stát 95 a nikoho by to netrápilo, protože bylo zavřeno v tom Kogu. A předloni bylo taky zavřeno v tom Takže ty kluci, co to vlastně Prostě museli ty ceny zvednout takhle, ale kdyby je mohli zvedat den pod ní, tak by nám ta nominální inflace dneska nevyšla 13, ale vyšla by nám 9, protože bychom to srovnávali s otevřenou ekonomikou loňského roku, která nebyla. Takže to je jenom, jenom úplná blbost. Jo. No a kdo za to může? Válka, prostě to, že nebude pšenice na Ukrajině, že indové ji nedají na světový trh, to jako fakt nikdo nemohl vědět, tak to je, to je přece zjevný, to táhne cenu ropy hlavně, sílí americký dolar, takže my všechno, co kupujeme v americkém dolaru, což jsou hlavně komodity, tak nám strašně se prodražuje. A americký dolar, praktická rada pro posluchače, americký dolar bude na paritu s eurem, takže nekupujte eura, kupujte dolary. A ta poslední složka, o který se můžeme hádat do nekonečna, je systém Alena, protože všichni víme, i Národní ekonomická rada vlády tý minulý kolegyně Zamrazilová jim správně říkala, vy zhruba 25% směřujete fakt do pomoci a 75% říkáte do té ekonomiky hlava, šleha, ne, hlava jako, šlehačku. jako šlehačku. Tak, a ještě, ještě, ještě to dáváte lidem, kteří to nemají za co utratit. Že? A který sedí v domově důchodců, Mají na sobě pět roušek, jsou úplně vybátý k smrti, kdo je nakazí a oni umřou a tyhle lidi dostali tu tu. Ale Babiš stů... prostě chtěl říkat, že se máme líp, že jo? No máme se líp dneska. No, takže prostě nasypal do nich ty prachy <laughs> tak. a oni teď mu tráci a tak. tím způsobou tu inflaci. No ale tady máš tu odpověď. My je to jako hrb na koberci. My potřebujeme jenom ty prachy protlačit tou ekonomiku až těm lidem dojdou a když nedostanou od vlády nový. Ale ty nemáš, že nemáš za co protlačit. To krajčata ty jsou dobře drahý, ne? Nemůžeš si koupit auto, auto ne, a, si byt. No ty důchodci nemají. Ty důchodci... si byt, no tak, tak to je v noučatu, ti se nemůžou koupit auto. No za pět tisíc si nekoupí auto. Nemůžou si koupit prostě... motorku, ne, Nemůžu ne. si vzít no, koupit věř, nový byt. Věř mi těch, hmm. uh, řekněme, OK, tak ří, říkáme, že ty dluhy byly 400, 400, 800 miliard, 200 miliard bylo opravnění, tak 600 miliard ve spotřebě. To přijde 600... dva roky, ještě musí být tenhle rok. No a tak, tak Jinými slovy, existuje, 000, existuje, 000. Časo, existuje časový ne. horizont, za kterým se ten hrb na tom koberci vyhladí. A když tato vláda ustojí to vábení, což zatím ustává, vy jste ji za to šikanovali, já jí za to chválím. Já jsem mi nešiklal, ale já jsem no, říkal... milý trochu šikan, on, by chtěl, on by chtěl tarif na elektriku a vouchery to na ne, naftu to a je to ne. mě jasný. Jo, takže, takže, když ta vláda tohle nezhorší, tak existuje nějaký bod v budoucnu, který nikdo neví, nevím ho já, kdy se to prostě vyhladí. A naším úkolem je se ho dočkat v sociálním smíru. Tak, to si myslím, že je nejdůležitější. A nezlikvidovat si ekonomiku sazbama ve stylu 15%. A to ten Michal neudělá. Takže to, že to na... Myslím, že neměl v plánu ani Rusnok. Teda 15%. Já se musím Rusnokovi omluvit. Jo? Já furt týče nebyl strašně šiju a já chci, aby bylo každému jasný, že to vůbec není osobní. Já prostě jenom kritizuju tu politiku těch saloních ekonomů, s kterými se furt hádám, protože samozřejmě teoreticky dělají správně. To já o tom vůbec nepochybu. Ale za jakou cenu? Pojďme k té inflaci, kterou, k tématu, který tady Petros, Petros nastolil. Uh... Válečná Jak vidíte? inflace ne, ne, ne. odejde, ne, ne, ne. nová inflace odchází a ta poslední česká inflace, ale ne fiskální inflace, je způsobená tím hrbem na koberci, a nejde s tím udělat nic, než to přežít. Ta druhá přežít. část jeho otázky byla, byla na tu novou bankovní radu. To já vůbec nechci komentovat, protože si myslím, že lidi dělají chybu velkou, že si říkají, že guvernér je něco jako generální ředitel banky. Jo? A on to tak není. On je má jeden dů... ze sedmi, no, no? No, dva ze sedmi, on má dva hlasy. Má dva a já si vůbec neumím představit, byť jako mě to zvyšování saze přišlo jako špatně, já bych byl někde na půlce, ale víc bych o tom mluvil, to je jediné, co té bankovní radě vyčítám. A je mimochodem ze zákona povinna o tom mluvit, jo, a no seznamovat on, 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 veřejnost. Já musím říct, že dneska, dneska mě tam strašně vtipně čo nebo odpověděla na tom Twitteru a fakt jim dávám klobouček, když tak se to pak podívejte, je to, je to fakt velmi vtipný, jo. Ale... To už se stalo, to je voda pod mostem. Nemůžeme jako změnit, co měli dělat. No, Takže teď máme sazby 5. A pět. už jmenovali. dank za Michla, že nebudou 15, což si za a klidně umím představit. Klidně se umím představit. A prostě zůstane to na té 5 a počkáme si lepších zítřků. Stejně nic jiného jako nejde vymyslet. No, ty šviheliku na tomhle nechceš, no. Ale já řeknu něco hrozného teď. Jo. ona mě připadá, já teda samozřejmě se s ní neschodnu jakoby, na žádným z jejich závěrů. Jo? Protože ona jakoby má propracovanou i tu ideologickou stránku jasně, k tomu, jasně. Jo? a já s ní nesouhlasím v tom. Ale hrozně ji jako uznávám za to, že se za tu ideologii nestydí. Dokáže to akademický důvod vyjádřit? To jsou úplně nesmysly. Já je vím, ale, ale prostě mně na, na těch ostatních stranách toho politického spektra chybí ideologičtí ekonomové. Jsou to všechno. No to byl Klaus. Ano ale od té doby v těch, v těch mladých než klukách zvíšil, že než zvíšil, ale v těch mladých klukách to jsou všechno čistí akademici čistí vědci čistí teoretikové a mě ta Švihlíková je vlastně tímhle sympatická Jasně. Eh, my jsme o tom mluvili v úterních kecech eh, že ta rozhodnutí té sedmičlenné bankovní rady nejsou nevychází ze vzduchoprázdna nebo z jejich nějakých preferencí a že oni dostávají podklady od měnové sekce což je vážený odbor a eh, právě ta měnová sekce dělá tady tyhle ty věci je možný teda že pokud by do tří týdnů měsíce vznikne nová většina v té sedmičlenné radě že dojde k obr obratu i tady v ne to struktuře? ne to, administ... ne to musíme vysvětlit uh, divákům to je jako když jdeš na rentgen někdo tě vyfotí ale doktor to vyhodnotí a ta měnová sekce, ten rengen, nebo PCčko, nebo prostě, jo, prostě ta, to je čistě. Ale ti, an, pozor, analiz... a tě, lidé píšou tu analýzu. Ano, ano, ale oni, oni, oni napíšou, tomu, co vidějí a v té ekonomii, bohužel je to tak, že prostě ty Můžeš si co? Vidíš výjevy. Ne, oni řeknou rakovina tak. a ten doktor řekne ozařování. Oni řeknou stíny, stíny a, ne, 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 a doktor řekne tohle je rakovina ne, a druhý doktor řekne tohle není rakovina. Ne, ale děl... ro, rozumíme si, jo, prostě ta měnová sekce analytický odbor, který produkuje, řekl bych, obecně na trhu respektovaný, respektovaný Někon, jako Ekonomie výstupy. není úplně exaktní. No, jako ne, ne, říkám. Jo, jako nějaká část, jo. jo a nějaká ale vtip, část, nějaká část je prostě logr. Vtip je, že pro tyhle to zvyšování těch úrokových sazeb oni dávali doporučení, že byli ve shodě s tou většinou. Tak otázka je, jestli takováhle doporučení budou dělat, až tam bude za 14 dní jiná většina v té bankovní radě, co pak se bude dít. Já chci doufat, že jo. jo. Já už jsem tady desetkrát řekl, že jsem kritik toho zvyšování sazeb, ale nikdy bych nechtěl, aby se měnová politika řídila ohnutýma analýzama. To by byl úplný disaster. Takže ať si tam prostě kluci a holky mastějí prostě své analýzy dál a ty preference chuťoví definitivně v té bankovní radě se posunou ale to není špatně. Tak když se díváš na to, co se děje ve Fedu, tak to je, to je přesně tohle stejný. Ale guvernér by si měl být, když bude prosazovat tenhle ty politiky, hmm. by si měl být vědom toho, a Miloš Zeman je jeho krstným otcem, že snižováním těch, těch sazeb v době vysoké inflace, 15-20%, jako vraždí voliče Miloše Zemana. Já myslím, že k tomu nedojde. Já souhlasím s tebou, já no. myslím, že k tomu nedojde, že na, na snižování saze při takhle vysoké inflaci nebudou mít koule nikdo, protože by byli jediní na světě. A to, to je jako... To, no, to je, to je udělalo. No, <laughs> právě. A mají 80%. A inflace. základní teze Erdogana byla, že vysoké úrokové sazby vyvolávají inflaci. Ale to je samozřejmě nesmysl. Ale zase nesrovnáváme Turecko a Česko. My jsme prostě úplně jiná ekonomika a my se na ty ultra vysoké sazby nemáme jak dostat. Inflační, myslím. Jo? banka může vyhlásit, co chce, ale ty drivery, to, to co tu inflaci způsobuje, Chtějí tady odbory nárůsty mes o 40%? Ne. ne, to zatím ne. Nebo 18. Nechtě, zatím ale 18. Tak to skončí na 6 a všichni půjdou domů. Lety, no, že? no, myslím, že 6 nebudou souhlasit. To jsem si to mě Jak říkala paní ministrině Vývilsí. <laughs> Právě jste doposlouchali se stříhanou a zkrácenou část debatního speciálu Tři Mačety, která je a bude zdarma. Pokud chcete plné znění epizody, předplaťte si náš podcast na adrese keciapolitika.cz, tím napřímo podpoříte naši tvorbu, získáte možnost klást autorům otázky a v budoucnu si odemknete celou řadu unikátních bonusů, přednostní nákup vstupenek na akce a přístup k exkluzivnímu merči. Díky, že nás podporujete a naslyšenou zase za týden.